Zdravím opět u kratšího farmingu. A týkat se to bude tady těch cisteren. To je jenom prostě na vysvětlenou, aby bylo pochopitelné, proč jsou dvě. Jo, jedna je ta a pak je tady ta samá, ale je tady klasika a potom já. A to je z jednoho důvodu, protože tady na tuhle tu variantu týhle konfigurací se mi nepodařilo prostě tam přidat tu paletku, jo, těch více barev. A jinak je to zase vypouštění od tisícovky do 10 000 a kapacita je od 10 000 do 100. A tady tahle je jenom na močku a digestát, jo, protože je zase nějaká aktualizace, nevím která, protože jsem to ani nezaregistroval, protože u toho Zunhamra tahám milionovou kapacitu, takže mi to nikdy nedošlo jako do prázdna, takže ten mě nikdy nevycucnul to devko. No a tady to já je to samý, jo, je to 20 metrů to samý, akorát, že to má tady to jsou ty jeho původní barvy, tady ty tři a tady odtaď už začíná originální paletka. Jo, včetně rávku. A co se sem dalo novýho? A to je i na ty druhý. Tak, ještě skočím tady do té klasické cisterny, ne do fekálové, do cisterny. Tak to je to samý, jo, taky klasika a já. Jo, a to je zase díky tady té konfiguraci těch barev. No, tohle ani kupovat nemusím, to je to samé. A nebo třeba do klase to hodím. A ještě. To mohl vzít taky osel. Tak. No, přetáhl jsem to jenom z toho důvodu. Tady tahle huba je sebraná tady ze Zunhamera. No, to jsem i v předchozím videu, myslím, říkal, že jsem to tam sebral. Jo, a skutečně to tady sedí, jak kdyby to tam patřilo. A je to sebraný s tou animací. A odebral jsem tomu tu možnost právě tady těhle těch produktů, jak je tady, že může brát veškerý tekutý produkty, tak díky devku jsem to tam z té cisterny odebral. No, tady ta cisternu tu hodím pod video, tři kluci si o ní psali, jestli bych ji nedal ven, takže ji dám pod video. A pokud nepoužíváte ten dev mod, já z toho odejdu. Jo, pokud nepoužíváte tady ten dev pack. Jo, to je ten oné bazmek. Tak do toho HTSka, do toho fekálu si potom klidně můžete vezmu třeba tady to HTS já.
Když to chci sem, tak to skočí sem. Když to chci sem, tak to skočí sem. Ty vole, si konamo. Aha, TS 80. No, já bych chtěl být slušnej, ale ono mi to nevychází poslední dobou nějak. Jo, tak to je ten fekál, tady to má jenom to slurry tank. A tady to je ta cisterna. Takže pokud nepoužíváte ten devpack a chtěli byste i tu cister, ten fekál, aby vozil tyhle typo, ty, tak tady stačí. Nebo takhle se může vzít celý. Tady tyhle ty kategorie a překopírovat si je sem. Ho dvakrát kliknout. Ono se to označí. A samozřejmě, no já jsem to nechtěl zmenšit. Ale samozřejmě zase Ctrl F. Když si takhle označil, abych věděl o všech. Jo, a do všech kapacit, anebo jenom do ty kapacity, kterou byste používali. Jo, si to tam takhle nalískat. A mi to furt bude tady jebkat ta velikost. Jo, tady jsem to dal dvakrát. Jo, tak si to tam takhle nalískat. Jo, uložit. A ten fekál by potom bral to samý. No, veškerý tekutý produkty, který prostě ty mapy nabízejí. Ale já to mám teďka prostě jenom na ten slurry tank, protože používám ten devpack a ten prostě tak nějak nefunguje, no. A ten borec, co udělá, tak zřejmě asi ani nemá v plánu to nějak opravovat. A jsem to dodrbal. Jsem to taky dodrbal. No i takové věci se dějou. No takže to je k tomu asi tak nějak všechno tady akorát na vysvětlenou, že prostě když se nepoužívá ten devpack, takže si tady můžete nakopírovat i do kšáty cecku. To ne, takže cisternu lupnu pod video a je to tak, že čus, bus, autobus.